stoupnout sama na tu hranu, tyhle. Ještě les dál a pak vylezeš. No to je nevylezu, protože já jsem rád, že jsem rád. Já tě budu chytat. A jako. No, no. A teď tam bude stup, takhle u pasu, tam dáš nohu asi nahoře. Já to vím, ale tam se A rukou se přidržíš. proč, tyjo? Tam třeba. Rajbung. Ne, Rajbung dobrý. Ne, to je to. No, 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 no. Pak A neboj se. Neboj se. Si tady stoupnu radši. to si teda tam klidně stoupně, protože já budu padat jenom z toho nástupu. A tohle si dám na krk. Tady nic není. Takhle, hele, to se dá jako vůbec. No, no, a teď. Ale se to nechce. A stoupni si. Ať aspoň jedna cesta, ty. To je vlastně. Ne, magicky nechce. Ty jsi říkal tak. Ty vyčerpáš, už to běží minutu 30, ty. Počkej. Za 5 aspoň.